poděkovat odpoledne žákům, popřát a poděkovat za skvělé výkony, popřát krásnou dovolenou, krásné prázdniny a vyzvu je, aby šli na kolium si převzít svoji odměnu. Vysvědčení, odsvědčení. Thank you.
nejlepší. Hlavně, ať nám to hraje čím dál tím líp, jo? No, já ti toho přeji. Doufám, že se někdy třeba potkáme. Že si to třeba nějaká jiskřička, než se třeba ještě znovu to opráší. Jinak jsme byli spolu dlouho.